Takže z dálí, vítám vás tady u uh, možná asi trošku kratšího informačního videa, který se bude týkat novinky, kterou jsme ještě ve World of Tanks neměli. A můžete se na to koukat různýma způsobama. Jeden způsob, jak se na to koukat, je, že je to další způsob, jak z hráčů vytáhnout zdroje, kterých mají na účtech. Typl bych si, že těchto těch způsobů ať už více nebo méně kreativních začne přibývat, protože e, nic jako wipe nebo resetování účtu v Eurotanks neexistuje, takže ty zdroje se stále akumulují a e, asi není úplně cílem VGčka, aby jsme měli všichni e, na účtech desítky milionů kreditů, desítky tisíc bonů a goldu a tím pádem jsme si od nich nic nekoupili, že ano? Takže uh, chlapci ve VG musí být teďka trošku kreativní s tím biznesem. A vymysleli, dle mého názoru, neúplně špatný koncept, což je, uh, oni tomu říkají, výměna ve výzkumu, uh, v angličtině tech Tree Trading, který tak nějak kopíruje tu, nebo neúplně kopíruje, ale je to pravděpodobně evoluce té mechaniky, kterou Wargaming použil při výměně prémiáků. Ale. Tentokrát se to týká celých liní, což zní docela zvláštně. A um, já si myslím, že si můžeme teďka pustit video. Kde nám Wargaming tohle vysvětlí, já to video parka pauznu. Uh, jestli, byste se na ně mohli podívat vy, ale já vám když tak to řeknu nebo... But don't have time to go all the way through the tech tree again? Then the researchable vehicles trade-in is just for you. It'll let you quickly refresh your garage and spice things up. Takže první věc, co je důležitá, zobrazí se vám banner ve hře, nebo jenom řekněme banner, bude to prostě nějaký okénko vpravo dole v garáži, takže nemusíte to dělat nikde na webu. V uh, a jednoduše, pokud máte vy spiny, alespoň jeden tier 10, tak uh, vám ta hra nabídne tuto tu možnost v garáži, kde si můžete vyměnit tanky, který. Máte vyskoumaný v té lině, to znamená, když máte tý 10, musíte být vyskoumaný všechny před ním. To znamená, tu linii si můžete vyměnit za některou jinou. Začnete to, pokud máte ve jenom ty 10, ale nemusíte mít dvě desítku v té lině, kterou chcete vyměnit. Můžete mít klidně lineu ve do osmičky a to vyměníte za jinou lineu, kde se vám to do XP do toho bodu, kde uh, máte tu, kterou vyměňujete. Tak, tady uh, to může pustit dál, tady to ukazují, takže it, tady v garáži. Only one... Bacha, trvá to jenom čtyři dny, uh, to je asi docela důležitý zmínit, jenom od 24. do 28. a můžete vymít pouze jednu linii, jo? takže musíte přemýšlet nad tím, uh, musíte přemýšlet nad tím, kterou z nich, uh, která z nich to bude, takže tady to je ještě jedno A samozřejmě je za to poplatek. To je už asi takový za standard, za by to asi dávalo smysl, kdyby to bylo zadarmo. A tady je to ukázaný, to znamená, vyberete si jednu linii, a tady, tady si vyberete tu, kterou chcete dostat, vyberete tu, kterou chcete dostat, a um, následně za ní nabídnete, uh, následně za ní nabídnete nějakou jinou, kterou máte do dojspěnou. To znamená, že ty taký uh, taky styliny, kterou nabídnete, se vám jakoby ve výzkumu prostě zmizí, že nebudu vyskoumatelný a museli byste si tu lineu, kterou odevzáte, vyexpit znova a místo ní dostanete nějakou jinou. A pokud byste chtěli a chcete třeba 10 z té hliny, tak to třeba udělám já. ještě nevím, který tak se to vymění, ale budu chtít K91, protože na K91 se mně nelíbí ten grind a ty tanky přední se mně nelíbí. Tak odezdám nějakou desítku v garáži, a když ten tak máte v garáži, tak dostanete místo něj všechny ty jiný styliny. Takže pokud budete mít dám příklad, máte britský heaveny a v garáži máte Kajerna, Conquerora i Super Conquerora, tak a budete to chtít vyměnit za uh, třeba tu K91, tak pokud jste měli v garáži tyhle ty tři tanky, tak oni vám z garáže zmizí, ale místo nich dostanete do garáže 416, 430 verze 2 a k91. Samozřejmě, tohle asi nebude úplně běžný scénář, protože nevěřím tomu, že hodně z vás si nechává dva nebo tři tanky stejné liny kvůli posádkám. Ale pokud náhodou takový scénář bude, tak uh, se to takhle stane. Pokud žádný z tank z té liney, kterou vyměňujete v garáži, nemáte, nevadí to, ale tu novou linii, kterou za to dostanete, dostanete pouze vy XPnou a nedostanete ji. Um, nedostanete ji do garáže. Tady to video, jestli se na to řečení není, ale pokud na tom tanku, který vyměňujete, například budete si chtít uh, vyměnit, uh, já nevím, Leoparda PTA za uh, E50, -ku. tak pokud máte na devítkovém Leopardovi nájezdný nějaký XP, ale nemáte ještě vyexpanou desítku a chcete ho stejně vyměnit, nebo to může být na Indienovi nebo na něčem, tak si myslím, že ty XP na tom nájezdném tanku vám vyletí komínem. Myslím si to, uh, myslím si to tady není specifikovaný to video, ale tak bych s tím počítal. Je to teda od týru 6, což asi není až tak překvapivý. Bacha, uh, nejsou tam úplně všechny linie, to znamená nemůžete si tam uh, pořídit třeba typa 71, koncepta, a tedy. to si úplně všechny, to tam potom bude ukázaný, ale uh, ale ty novější lény tam prostě nejsou. Tak tady nějaký uh, pokud jste niční, která vyrozila vy, vy, jste vyskoumali, ušetříte tím, že vidíte pouze ta, která jste ještě nevyskoumali. A vozidla, která nepotřebujete k výměně, zůstanou ve vaší garáži. To znamená, pokud máte uh, v lajně na uh, e-stovku v garáži Tigra 1 a chcete to vyměnit za jinou lajnu, ale uh, budete chtít uh, budete chtít jen ty vyšší tědy, tak ty nižší vám zůstanou v garáži. Tohle je důležitý, stojí to goldy a e, myslím si, že tady ty čísla budou plus minus odpovídat. Stojí to goldy primárně. Ta cena se může velmi lišit podle toho, který liney vyměňujete za který. Jo, která line má kolik modulů, nemyslím si, že tam je fixní částka a bude, vždycky se vám to vykalkuluje v té hře. Typl bych si, že standard, ten standardní poblídek bude něco kolem 10 000 goldů. Což popravdě není úplně málo, protože pokud bychom ty goldy směňovali ve slevě za uh, volný XP, tak bychom měli 35 volných expů za jeden gold, což při 10 000 goldy dá 350 000 volných expů, což je zhruba tak od sedmičky do desítky, záleží, spíš od osmičky do desítky, většinou by vám vyšlo 350 000 volných expů. Záleželo by, co to je za konkrétní line, kolik modulů by se muselo expit. Od osmičky do desítky, plus minus. Vegečko vám nabízí tu cenu snížit, podobně jako je to v tom eventu s montovnou. Nemůžete dát volný expy, můžete dát. Dávat tam volný expy je trošku kontraproduktivní, protože jako je to... To byste použili i tak, ale dobře, můžete tam dát volný XP, můžete tam dát fragmenty a můžete tam dát bony. Ty bony jsou tam neomezený. Já poslední dobou lidem docela často říkám na streamech, když se mě na to ptají, co s bonama, tak jim říkám, aby si ty bony šetřili Aha, a tohle to může být jedna z využití toho, jakoby co s nima udělat. To znamená, můžete, pokud nemáte na účtu hodně goldu, můžete využít bony a další zdroje, abyste tu cenu snížili. Ta cena, podle toho, co tvrdí VG, lze snížit na nulu. A tady bych si teda tipl, že tohoto nebude sedět, že 11 000 volných expů vám to určitě nesníží o tolik. To je můj tip, jo. Já nejsem si jistý, jak moc tohle je placeholder a jak moc to tak doopravdy bude. Bohužel si to nemůžeme ověřit, dokud ten event nebude ve hře. Ale tady máme teda ukázaný, že Uh, pomocí nějakých fragmentů a dalších věcí se může ta cena snižovat. Opět nespoléhal bych na to, že takhle to doopravdy bude, protože tady tyhle ty, jako tohle nesedí, že by 5000 ponů mělo podobnou hodnotu jako 11 000 export, to je kravina, že? A takže to potom k tomu vám teďka nedokážu nic říct. Takže ta výsledná cena bude asi když dobře třeba kolem 5000 goldů bych si tak typnul. To už je potom na vás, tady máte potom, budete mít ve hře napsaný, co se stane s různýma věcma, uh, posádka, bude do kasáren, ale zůstane jí ten národ, který měla ve chvíli, kdy jakoby odcházela z těch tanků ty linie, kterou dáváte pryč. Takže pokud se budete zbavovat líny na Super Kongo a zahodíte Super Kongo, budete mít v garáži prostě britskou posádku, se kterou, která bude prostě furt britská. Takže na to bacha. Můžete ji potom použít znova, pokud byste chtěli znovat to Super Kongo Expit. Vybavení bude... Uh, odevzdán do skalu. Tady bych dal tip, a myslím si, že to tak bude fungovat. Uh, pokud chcete se zbavit nějakého tanku a nevíte, který ho, typl bych vám, pokud máte desítku, kterou už nehrajete, typl bych vám, uh, no poradil bych vám, zbavte se desítky, která má na sobě bonový vybavení, protože VG říká, a já teda nevím, jestli to je pravda, ale přímo je tady řečený v tom videu, že ve, že vybavení, včetně uh, bonového, bude odevzdáno do skalu zdarma a vybavení včetně vylepšeného experimentálního vybavení bude zasláno do zdarma. Oni to tu říkají. Já znám Wargaming. Podívejte se, já znám Wargaming. Jo? Už s Wargamingem spolupracuju dlouho. To, že je to tady napsané, není stoprocentně záruka toho, že to tak doopravdy bude. Protože selský rozum říká, že pokud vyměníte desítku, na který bude bonový vybavení, tak vám za to hra naučtuje 400, 200, 400, 600 bonů podle toho, kolik bonového vybavka na to bylo, tak jako kdybyste to vybavení demontovali do skladu z toho tanku, když je stále v garáži. Oni tady tvrdí, že se to tak nestane. Já bych, jim, já bych tomu jako nechal ještě trošku prostoru a úplně bych jim nevěřil, protože ne, že by oni jako, Wargaming není firma, já to zatím si stojím, nemyslím si, že by to dali schválně, Nemyslím si, že potřebujou kolik kvůli takovým levicem ale je to firma, která nevždycky dělá všechno na 100% a je tam velmi častokrát nějaká uh, nekompetence nebo nekomunikace, uh, kde jeden řekne a, a, ono je to vlastně nakonec B. A tohle si myslím, že může být ten případ. Takže upozorňuju, pokud to tak nebude, nebuďte až tak překvapení. Ale pokud by to bylo tak, jak oni tvrdí ve videu, řekněme, že to tak bude, tak doporučuji zbavit se desítky, kterou... A máte nabonovanou, protože ušetříte 600 bonů nebo 400, podle toho kolik je tam bonového vybavení, za to, že byste, te, že byste to normálně demontovali a můžete to bonový vybavení dát na ten novej tank, pokud budete chtít. Takže to je takový můj tip. A tady asi všechno jsme uh, projeli, jasně názor uh, název se nezmění. Bla, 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 Co je dobrý a co je cool je to, že se tam přenesou i polňáky, takže pokud budete vyměňovat lineu, která má full desítku s full polňákama, tak budete mít full rovnou polňáky i na ty nové desítce, což je taky přijde cool a popravdě bych to ani nečekal. A, tak, při výběru nepouštějte k počítači kočku. Ha, ha, ha. Operaci výměny máte pouze jednu, proto se nová vyzla pičlivě. Vybírejte správně, samozřejmě to je dobrý, to by bylo už dost divný, kdyby to šlo dál víckrát. Um... Tak jo, já si myslím, že asi všechno důležité bylo řečeno. Mně se tady ten event docela zamlouvá, sám ho využiju určitě, zbavím se nějaký heviny nebo něčeho, co už, co už nehraju teďka na tom novém účtu a pořídím se k 91 Možná, že i na tom starém účtu si pořídím 268, což, a nebo čínský TD bych si mohl pořídit, jo. Čínský TD nemám ještě vyxpený a to je teďka vlastně docela dobrý. Asi to využiju na obou účtech. Přijde mi to zajímavý, klidně dejte vědět, co si o tom myslíte vy. Samozřejmě, jo, musíme se na to koukat malinko cynicky s tím, že prostě je to, je to jenom jako způsob, jak hráčů vytáhat zdroje, ale uh, pokud třeba někdo si chtěl ve XP desítku, typicky taká 90 jednička, je momentálně se desítka, desítkách, který nevede vůbec příjemná cesta, ty tanky před ní jsou pořád trash i po těch buffech. A jestli vám můžu něco doporučit, tak uh, by to byla třeba ta linie, kterou bych si ty proč většina z vás vyexpenou nemá. Uh, přemýšlím, jestli ještě jsou nějaký další typy. Um, pokud se chcete nějaký liny zbavit, tak třeba typicky T110 E5 má dobrou lineu, která asi není úplně problémy granit znova. Protože samozřejmě musíte počítat s tím, že od ty tanky show přijdete, takže pokud byste znova chtěli hrát E5, tak se o ní budete muset znova posnažit a znova si ji vyxpit. A ještě důležitá věc, kterou jsem nezmínil, na kterou se pár lidí ptalo, nesmaže vám to staty na těch tankách, jo? Ty, ta, ty staty vám normálně zůstanou, takže pouze si je budete muset znova vyxpit, ale staty na nich zůstanou normálně ve v, v, tý, v záznamu. Tak jo, už je to asi dostatečně dlouhý video na to, abyste věděli všechno, pokud náhodou ne, tak se zeptejte v komentářích a já se pokusím já se pokusím na to doptat. Každopádně i tady článek, kde je všechno, řekl bych, docela jednoduše popsáno. Tak jo, to je asi všechno, snad tady ten event se vám bude líbit, dejte když tak věděte, jestli to využijete, je to od zítřka, to znamená od 24. října. Mějte se a čus.